Ahoj farmáři, vítejte u dalšího videjka z mapy Itálie Emilia. Máme tady neděli, je nás tady hafo, budeme pokračovat v nějakých misích, kluci tady hnojej, dokonce svoje pole. Tady máme krásně vlečku s hnojivem a nakladač se závažím, tu mají hezký kombo. Ondra se tady o to stará, dokonce koukám. Jistě. Míra je určitě na kombajnu někde. Míru si jasná nejdu. Věc. Tady máte Ondru. Já si tě zvětším s dovolením. Sýr. Na mňu nechoď, lebo potom budem robiť oné, že to, šiaročky. Tak, potom budem těhotný. Jo, aha, Míra někam jede, ty jdeš tankovat zrovna, veď? Skupíš kam, že jo? Jo, západní svoj. Jaká máme, kam máme z Ondra? 49 naše louka. A sadíme čo? My nesejem nic, říkám sít, sekat louku. Jaj, sekat, ale... Jo, teď máš tady užil. No, protože jsem se tě ptal, jestli se ti chce jít sekat, že jsi sekal tolikrát, jestli se ti chce sekat, nebo i když tak půjdu já dělat. Nemůžu, můžem, no to si byl sít, tak já jsem dělal, že sít. Ne, ne, teď ještě nám je v září budem set. Teď se seje řepkami, řepky nedělám. Ondro? OK. Ondro, no. Nemám si hovorit sír. Jsme v Taliansku. Špagety. Markadela. Tak a modráci mají misi teda. Na kosení. Kdo byl na streamu minulé, tak určitě ví, že jsme si dělali srandu s Ondry, že je hamižnej, že pobral všechny mise na sklizně. Tak Ondra se ukázal jako frajer a pokud těch misí tam přenechal. Takže děkujeme. Děkujeme Ondrovi za jeho charakter. Děkujeme. Děkujeme, odejděte. Po zásluze budeš potrestán. Jen co si tam vyláme ty žabky. Kamarád mi hovorí, kamarád ti hovorí, že odkud vymysleli peniaze, tak se už neďakuje. Však Peťa říká, že tam dojde s krabici s vínem. Jo, byl jsem tam, měl jsem krabicí odbot a nesl jsem s tom víno. A prázdná bola, ne? Čiže naše louka, hej? Ty máš kliku, Pavlíku, že to bude vozit tadyhle vedle těch kůželů potřešel. Já to vozil minule nahoru na ty kole. No, tam mám blízko docela teďka, no. Prázdné fláčky od krabici od botu, ne? To ne, to zase nevíš asi ty, Ferko, to byla u nás taková kauza, víš? Jmenoval se Rád, ten politik, a dnes někde na schůzku od krabici od vína 7 milionů a oni ho chytli, že jo? Takový malý úplateček. No, to už... To měl pod tím podlahou neschovaný doma. Ale vlastně presunce neviny, že ho to vlastně neprokázalo, že jo, vlastně, takže ho teďko omilostnili, že jo, takže vlastně to bych vůbec neměl říkat, protože se to tak vlastně vůbec nestalo. Hej. Jo, ta částka nesouhlasí. Nic se nestalo. Já jsem tam nebyl a ta částka nesouhlasí. Ne, nevinný, ne? Ještě bylo to 7,5 mezi náma, jo, ale... Takže 4,9. 4,9, ano. A normálného člověka by zatvorili, až by byl šierný. Nic proti někomu. Jo, tyhle barvy se nesmí říkat, Ferko. A tak černá barva to není. Je zakázaná barva zrovna. Normálná barva. V podstatě bych si chtěl říct zrovna, že třeba Man in Black by měl být zakázaný. Někdo to má v obývačce normálně, a čo? Černo-fialová kombinace jak oči. Jo, ale Pavlíku, neměl bys to blíž na tom dalším sjezdu. V tom našem stavu vidíš tu. Nebo on je věc, z druhé strany je věc na pole jenom? Já vím, je tam takový nový kousek. Já nevím, třeba je tady zase plot, já. Jo, je tady věc, a? Jo, počkej, promiňte. Když jsou čísla pozemku, tam jsou vjezdy. Jo, jo, pravda. A teď koukám, tadyhle by si se zase o kus vracel, no máš pravdu, protože tadyhle se vlastně až za tím mostem se najíždí. Teď jsem tady někoho taky našel, kdo pak to tady jede. Byla si Ondra. Snakle s tím s čelňákem, či? Co tady vezeš? To jdeš vysypat zase nějakou suť tady, veď, na pole. No, to je budeme najít.
Já už myslím, že jsem bavuje, že se nějakým hektarama, jestli jim to vůbec sedí na ty výměry. Ferko, tobě to nevyšlo, takový ždibet? Nevyšlo. Keď to máš, keď máš poctivo pohnojené, tak nevyšlo. Jo, kousíček tam zůstal, no. Alebo keď to nechceš mať poctivo pohnojené, tak vyšlo. Je to má hezky připravený ty kluci zase, veď koukám, všechno skultivovali tady už před navosetí připravený. A tím to stejně zaroste plevelem, než to zase. No. Ne, ne, oni to hezky podvorali poctivě. Jistě, orba. Hluboká, předpokládám. Každé jedno pole, orané. Keď, Verko. Kultivované. Už jste zjistila, jak je to s tou zakázanou hlubokou orbou? To je za nesmysl? Už není. Ne, prý, není zakázané nič. Mhm. No, zakázat úplně ne, ale omezit to, no. Takže mám to pochopit jako slibuju, co jsem zakázal, zakazuju, co jsem slíbil. Tak to je trend, že už... Kladík na zdraví, prosím tě. Aby ti nevysklo v krku. Na vaše oši. Doufám, že nemusíš jít preto do sklepa. Vydrž. Hele, to maršál Malinovský si minule taky vypil, tu zapálenou. Ještě. Takže nemáš v obočí, jo? Skořili ti chlupy na mandlích, jo? Proč myslíš, že jsem na Halloween pil tak krásně? Tak běli s červeným týmto. Je, Marko, to nebyla maska, to ti ještě furt tekla krev z pusy, jo? Jak jsi si spál matle. Kdybyste fanoušci nevěděli, o čem se bavíme, tak se pojďte na Discord. Na pátečním streamu hecovali kluci z Kadníka, že by tu jeho slivici měl zkusit zapálit a on jim opravdu zapálil, jak v pelíškách. Mirko, dneska jsem prvýkrát v životě pil to ten rumík, čo Hopity vychvaluje. Nie je ten najdrahší, ale ten jeden z tých lepších. Mhm, a chutil? Dalo sa to piť, no. Lepšie to bolo, jak... počkaj, že to pijem. Lepšie to bolo, jak Jäger, len kombinácia s pivom to asi nie je dobrá kombinácia. Počkej, co myslíš, si zdával Krakena? Nie. Krko, dohnoj to tam a pojď sem, to nepotřebuješ plný, to ti vyjde, ne? Hej. No tak. Hej, ten rum neznám, hej. Hej, rum. Morgan niečo. Captain Morgan. Kapitán Morgan. Asi áno. No, tak to není žádný zázrak, ja som blázni. A tak ale keď to som nepil doteraz, tak... Jo. Mne to ako zázrak pripadal. Len s pivom to není dobrá kombinácia. To no to je pohodě zpívat. To je pravda, to se pije spíš s kolou, než zpívat. Než zpívat. Ja, tak ale, tak nemôžem sa zase rovnať vám, čo máte odpité, čo ja mám na jazene, tak ale, tak nevadí. Tanko, búváš? Nie, on nás pozoruje. Ale teď by to došlo, tady nejsou ty kanistry, to je jenom na La Coronela. Je pak, žádný kanistry nejsou. Ne, aha. Jo, tady mají pro vás taky budou... zajímavý mod, kdyby vám došla nafta, tak byste si za trest došli s kanistrem do toho kmetíce. Ne, já bych jsem poslal pro to auto. Já nemůžem na nohy. Tak teď si rovnes, samozřejmě ten kanistr. Možno. Což by i kandiák nebylo by to špatný, no. Vyhodil na piráč, jo? No. A fičet. A fičel bych dva kandiáky a... Počkaj, musím to zhodnotiť. Či to môže byť takto robe. Pohnojené, niže mi Ondra povie. Mrcha si to pohnojil. Bude slabá úroda. To dobrý, Ferko, pojď už sem. Už sa veľa mocem na jednom poli? Jo. Jseš tam moc dlouho. On to víš, to má na to tabulky. Přesně, podle tabulek už jsme měli mít hotový je tohle.
Pravda, že? A teda ještě se rozstájám, ne? Takže jsme ve skluzu. Tak zloženě če druhý Jony. Šloupni tej stříbřence trošku na krk. Hej. Musím tak robiť, aby som dnesko skončil v talute, alebo v nejakom potočku. A s rybienkou ja mám rád. Ty zase leskne jak psí. Kule. Kšíry. Ja viem, on. Kšíry sa nelesknou, ty smrdej. Přesne. A vy to budete dělat ceno? Ale tyhle se lesknou. Ondro z toho? Cože? Budete dělat ceno z toho, nebo? Já vůbec nevím, možná siláš asi, máme seno dost. My seno svážet nebudeme. A proč jste si nepůjčili od nás teda sekačku? Ještě potřebujete máme... si nařádkovat, že jo, teda na siláš. Lebo máme no. Vlastnou sekačku. Nemají zase... To jo, ale to si tady ujezdíš. Máme nám. Potřebuješ řádkovat, ne? Si myslel. A jestli chcete, my vám to za drobnou úplatu na farmě a ji uskladníme v silášce. Aha. Teď my máme jámu. Máme... No a kdyby vám nahoru došla kapacita, víš? My tam máme ještě to Kirbyho v tom, jo, nezapomeňte na to. Jo. No tam je jedno, to si tam domluvil někdo jiný, já ne. Kirby musíte vrátit něco. Já to tady mám napsaný, 91 776. No to skvásně něco ubyde, jak při vaření masa. Mají tady prázdnu, akorát tady máte na kraji kousek trávy. Zeleného. Hej. Lisování 0, řezanka 0, tady akorát před jámu máte hromádku čehosi. Ano, čo se nám dověřili. Lordíku, a to je jak s tím, když se smaží maso, víš? To tam jako hodíš 800 gramů a z toho 400, to je to samý. Ty brde, ten tvůj stejček vypadal zajímavě. Že jo. Jestli v tom teda nebyla přes půlku kost, tak to byla dobrá flákota. Ne, jenom uprocet. Jo, ještě teď polikám, tak jsem se na to vzpomněl. 850 gramů to mělo. Čuně jedno, to si snět, jo. Má si poslat. No, tak musí brát takhle 850 gramů, 150 gramů nebo 100 gramů, tam bude kostí. Tak to už máš, i kdyby bylo jenom 100 gramů, tak máš 750 gramů, když to uděláš, no tak je z toho 500 gramů, tak to je půl kila masa. Jo, dva šňorky brambor k tomu a kilo fazole, kole. Má si pozvat lordíka na oběd. Jak to říkal ten donutil, mladého bíčka máš? Jako vonělo to hezky, to mi stačí. Za půl nikdy se to zpracoval. Buď stíká, že najedl si za skoro, jako si to zjedl, hej? Ty, ale jako... Takhle ten jako ten T-bone, to není špatný, protože máš vlastně půlku máš, půlka je svíčka a půlka je horní roštěnec. Ano. To se vám platí hnojit tohleto políčko. Jo. To spálíte víc nafty, ne? Máme dotace na naftu. Netáraj. A to smíte jo, takhle hnojit tady vedle toho vodního zdroje. Jo, to je ekologický hnojivo. A je do vodního zdroje budeme hnojit. No počkej, Ferko vypadá, že tam za chvíli bude koupat ten traktor, to není moc ekologický. Poumývám. Rázem z toho se ta stříbřenka. Neboje se, pro těba všechno spravíme. To má odtok k vám? Keď něco, tak modrý můžu za to, ješ? Kam to tady pokračuje ta ura, čověče? Tady mizí někde pod zem? Říkám, k vám to teče. Do kopce tam. Jo, k nám do kopce, no. Je to nějaká punkva. No takhle je tímhle směrem někde by teda měl být zase? To máš pravdu, my jsme měli, když jsem byl malej, tak v mém rodisku jsme měli takovýhle potok, který vytékal z takového toho řeknu panelu, profilu prostě koska. Jo, a bylo to od někaď, až nevím odkaď, a mě jako malý nás hrozně zajímalo, odkaď to přitejká. A nenapadlo nás jít vrchem v tom směru, že jo, toho potoku. Prostě jsme si vzali čelovky, baterky a tím malým otvorem, prostě kde byl smrad samozřejmě úplně brutální, protože tam všude vypouštěli do toho chcanky, jsme se snažili jakoby jít tím malým, řeknu, tunílkem, že jo.
A vzdali jsme to v okamžiku, kdy se nám zároveň začalo zmenšovat to světýlko, že jo, na konci toho tunelu, že jo. Tak jsme podělali, zase rychle otočili a běželi jsme zpátky, že. Až po x letech, když jsem byl starší, tak jsem najednou zjistil, že vzadu bolí je ten samý otvor, že jo, a že zřejmě tam tudy ten potok vtejká a u toho náměstí teda zase vytejká, že. Takže to bylo částečně zatrubněný jenom. Jo, jo. Ups, sorry, já jsem se rozběhnul a už. Máme si panou už? Mhm. Dobré. Peťo, najkrajšia fotka z toho tvojho tripu bola tá, podľa mňa, čo prechádzate ten tú rieku, či čo to bolo. Jo. Bez ten brodík. Hej. To sa mi páčilo najviac. Jo. 3/4 auta zatopeného, ale aj tak... 3/4 auto zatopeného a podlaha plná vody. To se teďko... tam nenateče, když ne. Jdeš, horší, když tam zůstaneš stát nebo to, ale když jdeš, tak ne. To už jsem viděl, když jsem přes sem, tak jsem viděl skadíka s tou gitarou, musel se smát, vole. Jsem se tam představil, vole, jak sedí na té střeše, vole. Jo. Já furt nevím proč, ty viděl jsi někdy gitaru, nebo jezdil jsi z míry? Nejezdil, ale viděl, no. Viděl jsi někdy, když jezdí tady tohle a s ním a Suzuki Jimny? Nebo něco takového? Viděl jsem třeba Fronteru, tak to už bych si tam dokázal představit. Vole. Ale to je strašně těžký všecko. Ty si vím, že tam najde Suzuki Jimny a to skáče jako... On nejezdí mezi těma parzezama, on skáče z parzezu na parzez, jo? A tu vodu vlastně přejede po hladině, že jo? Ano, on přejede po vrchu. Jo, to by odplavalo jak kačenka. Právě, to tě veme ten prout, vole, když... Akorát by mě ještě zajímalo, jak by si v té Jimině vezl vybavení na celý týden, žrádlo, spání, všechno tohle z toho. Tam vleze, známý měl, co on tam má. On má Renaulta, toho malýho. No jo, tak to asi jezdí taky těžké. Ale Peť asi navortal děru do podlahy. Renaulta, Twingo, a on říkal, že tam naloží pětičlennou rodinu a že tam vezl 120 televizu v tom. Jo, jasný. A dokonce Peťa. To ještě vyrábí benzín, to nespotřebovává. Mm-hmm. Peťo, já si navrtal děru do podlahy, aby voda vytěkla vonku. Jo. Byl jsem takhle, za mých mladých let jsem byl se známým taky, že byl na offroadech, tenkrát to bylo někde za Jičínem, na nějaký dráze offroadový. Dneska už to tam prý taky nefunguje, tak je to zakázaný, to je soukromý pozornost. Na Zebíně? Je to možný, ale kousek za Jičínem to bylo vzadu. No, blbý bylo teda, že on tam tenkrát zničil převodovku, takže jsme jeli na motočku do Prahy pro plato a přivezli jsme to zpátky na plato. Ale vtipný bylo, že jednu z těch jíst, jakože pojď teda se mnou, jedeme jako průjezd takovou tou, že se tomu nějak říká, laguna, ano. Laguna. No a pojedeme ten průjezd. Samozřejmě před námi jelo už x aut, jo, takže to bylo celý rozbahněný, hnusný, hnědý. A já jsem se hrozně bál, kolik mi mohlo být ten krásný 16, že jo. A hrozně jsem se bál a říkal jsem, tvé to ne, to nemůžeme projezt. Mám na teče voda dovnitř a utopíme se, že jo, dělal jsem to v těch filmech, že jo. A on teda říkal, ne, neboj se, sem voda nenateče, dokud pojedem, tak se voda nenateče. Ale už mi zapomněl říct, že než do té laguny vyjedem, že musím zatáhnout to walkinko, že jo. A protože to bylo v létě, měl jako kráva, tak jsme tam vlítli do té laguny, že jo, a teď on najednou zařval, ty vole, walkinko, a už jel, ne, a já. Bral to švihadlo do té ruky a teď... No samozřejmě jsem to nestihl, že jo, takže ta voda šla vrchem přes to okýko rovně do té kamery. Byl jsem kompletně zlitej, že jo. On teda nějak nenadával, říkal, hle, to se stane, jako dobrý, ale musel to pak jako vysoušení, odbádění, to rozumí, to proběhlo, jako. A blbý bylo, že já jsem teda s sebou neměl žádný jako náhradní věci, jsem nepočítal s tím, že se takhle vykoupu. Takže jsem pak seděl schovaný ve slipech v autě a moje oblečení se sušilo nahoře na houpě, ale i tak teda pak smrdilo úplně brutálně. Tady, když jsme šli večer k vodě, tak jsem seděl opodál radši. To byla taková ta mladická nerozvážnost, víš, na poslední chvíli, co budem dělat, tak pojď s náma. Nic nemám, nic nepotřebuješ, pojď. Já tě zvu. Tak jsem vyrazil, že jo, jen tak spoře oděn a spoře jsem se okamžitě utopil, že jo, v tom. Čekaj, to je tvoja chyba, že si nezavrnul. No, já jsem neříkal, neprotestoval jsem nic, já jsem byl rád, že chodil jsem poctivě celý večer pro pivo, že jo, protože jsem mu chtěl omluvit za to, že si vykoupal vnitřek auta. Ale pak stejně na nějaký další překážce, teda odrovnila převodovku, takže jel domů potom s druhým kámošem, s Jeepem jeli pro plato do Prahy a vezli jsme to na platě, no.
To je toť můj zážitek s offroadem a to od té doby jsem na offroadu nebyl nikdy. Já jsem byl pozorný na offroady, ale Dandrau jsem na ně dostal, lebo to bylo furt takých krpálok, že pokud by som to tam vyškrabal, tak by skončil pretek a to sa mi neoplatí. Ondro, myslíš, že mu to vyjde? Vyjde. Ešte Ferko, tábe v rožku máš, jo? Peťo, a co ty máš zítra? Děláš něco nebo ne? No, měl bych jít něco už konečně dělat, no. Počkej, ty jsi měl ještě furt dovolenou tenhle týden? Jo, já mám ještě furt dovolenou. Co je furt, jo? Počkej, pracující... Co to jsou ti podnikatele? Pracující důchodce a má dovolenou? To je ta, ten dovolenka, nebo ta dovolenka. Co to je, víš, to je zprostý slovo, já vím, ale. Poznám ho. Ne. Peťo, dneska jsme ti chtěli napísat malým Mírom. Jo. No, Ferko, ještě tady, no. Pojď, a já jsem pak ale s malým Mírou, jo? Či nepoje s námi? Jo, jsem pak. A to je skvělé. Ale já jsem musel, já jsem byl zvaný na pivku a to se pivku neodmětá. A já když se podívám ze vzduchu, tak to je dobrý Picasso, ten Ferko. Dobré, dobré. Jestli Ferko bylo ty piva jenom tři, doví kolik jich bylo. Já a... jsem oné, já jsem pozastal to kaso, alebo kšítka. Já vám to hodím na Discord. Dobrý Ferko, hotovo. Ještě tu zaplujem troška. No už to je. Ohnojené. Ideme ďalej, ide. Het. Ďalej 42. Ďalej. Pojď, já ti dosypu tady ještě, když jsem tu a... Počkaj, musím se zorientovat. Čověče. Tak stoj, já tě nasypu. Ondro, ty mluvíš normálně jako Šičák. Košičan. Pardon. Šičan. Košičák. No, ale ne Košičák. To si pověl, jak taky rychlík. A to je možná Šičák. U vás na Slovensku ne Košičan, tady u nás v Čechách je to Košičák. Šičan. No ale si narážel na to, že dostal po slovensky, takže... Šičák je Šičák? Jdi Šičák. Stačí! Hej, kde sypeš? Nesypeš nebo kde sypeš? Kde sypeš? Na co sypeš? To je totiž nevýhoda toho rozmetla, že jakmile je plný a ty sypeš furt dál, tak sypeš pod něj, že jo? To nezačne, přestane sypat. Ondro, ale pozběrat, prosím tě. To je jaká chybička. Jo, taky odjet, ne? A ne, tam to bude asi chyba v té žíti teda, ne? Tím pádem. Ne. Není. A tak proč, počkej, když sypeš ze sila, tak taky přestane sypat, když seš plnej. Rozmetadlo, podle mě. Takže tam někde ta komunikace žíce versus rozmetadlo. Hej, tam je problém. Tady to jde aspoň nabrat. Já nevím, co jsme hnojili, stalo se vám někomu, že byste ze sila doplnili to rozmetadlo a sypalo by to na zem? Já si myslím, že to přestane sypat. Ne, ne. Já teda nevím, já jsem naposledy to zažil, ale to bylo prázdný silo, takže jsem nasypal jednu půlku. Takže náspět na... No pojď za mnou, já tam jedu, Ferko. Náspět jako keby ku farmě, hej? No jistě, na kováči doprava, teď jezdíme furt tady pořád do kola. Kolem komína. Kolem komína. Ale to je chytrý, vej, ten inspektor. Ani nemusí teda sebe mluvit s Mírou. Přesně ví Stanko, kdy má plno, kdy ne. My máme telepatické schopnosti. Jeden a druhý. Já toho, jak se pově. Co v ľavom hodnom rohu. No, inspektor. Kluci se na sebe jenom podívej a vědí. Já třeba na kocíka vždycky jenom mrknu. No. A už aj Mirko na kvůli... Spánka. Lordíko, myslím, že kvůli čemu má Miro na kombajně majáček? To já nevím, ale já jsem viděl dneska díka, ten mrkal celou dobu, co jel. Pre jistotu. Jo, tak jasně, že v reálu se to dělá, takže to rozbliká, že? Teď se ještě něco tady kosilo u nás, nevíte, co to bylo takhle pozdě. A nebyla to řepka teda. To je takový hrozně nízký, lehce teda zapravený, ale ještě to něco kosili, no. Co já? Asi jo, no. To jo. Tak 42 či 44? No tady, jak stojím, Ferko, to vidíš, ne? Tady po levé. Lordík, po vás... 42 jsem říkal. Lordík, po našem bojové sobě. Jo. Nebude se hádat.
No nehádej se se mnou, já vím, co říkám. A já se budem hádat, já se dneska můžu hádat. Tak se nehádej. Budem. Nech toho. Nenechám. Nenechám. Jestli se chceš hádat, tak, tak jdi k modrákům a pohádej se s nima. Oni ma privítají s otvorenou náručou. Přesně. Přesně. Podle mě. Vidíš, a je to tady Požník Pešturkovi. Už to začíná. U nás by se měl, Ferko. Prostě je od Turka, ano, správně. Ne, ne, ostanem pri Ondrovi zatiaľ. No Peťo, když teda jako zítrašní zeplánuješ, dáme panáčka? Počkej, však říkáš, že už by něco měl dělat. No možná, že by no, asi měl, no. Má rozplovalou práci určitě dopředu, ne? No, teďka se tady ozvali nějaký stavebníci, no. Ty 2000 za hodinu. To nemá ani na dojezd, prosím tě. Kolik to žere takovej bagr za motohodinu? Záleží, jak co děláš, já nevím, tak 6, 8. To není moc. 10, no, jsem čekal víc, jako. Ne. Peťo, keby som si ťa zavolal šiek na Slovensku, asi to by bolo drahé, však? Po, teda, hej. Ale keďže si mi kamarád, tak by to bolo lacnejšie. Ale nie. To směl říct, když šel okolo, Ferko. Když jeli s těma patrolama, tak to mohl zapřáhnout. A čo bys patrolom spravil? No zahrádku by sme ti převorali, hele, že by ti tam 10 let nic nerostlo, neboj. To nepotrebujem, to stárka stačí, keď má svoj deň, tak ona dokáže zohrať aj to, čo sa nedá zohrať. Ona ti za dva dní načrtne taký betonový základ, že začuduješ, že to človek dokázal spraviť rukami, nie bagrom. Ale ja teraz sedím v tom kombajnu zevnitř. A přijde mi teda, že sedím nějak hrozně vysoko. Vůbec nevidím před sebe na cestu. Který? Ne. Ne, lebo jeden typek robí tiež výkopové práce a má brata, čo mu také podradné roboty dává robiť. Mm-hmm. A on sa chválí. Joj, brat mi dal malý bagry riadiť. Brat mi dal riadiť oné šmíkový nakladač, a to čo je na tom ťažké, držiť dve páčky a ideš, jo, ale to, na to musíš mať papiere, ale kuda sa obe nemusíš mať papiere žiadne, len sa nemôže stať úraz, lebo keď sa stane úraz, tak je problém. Ja som 2 roky na UNCčku robil a nemal som papiere. Iba, ja v tom sedel jednou a to bol takový chaos, že som z toho zase rýchle utek. Taky bývalý zaměstnavatel mi to přivez na stavu, mi to dovez. Přistavil mi to tam normálně a říká, tady si budeš nakládat celý den a na konci dne já přijedu, naložíme to zase na tu AVI a odvezem to. A já jsem s tím v životě neseděl. To je jednoduchý, tady vlezeš, tady páčka, tohle. A jedeš a já. Že v životě jsem v tom neseděl, on mi do toho posadil a jeď ne. Tak jsem mu za půl hodiny volal, ať se přijede nakládat sám, že já s tím fakt jako nedám. Tam je to, že jo, nějak obě páky dopředu, že jo, ale tak, že jo. No, záleží, jak to máš. Záleží, jak který stroj, jak to má nastavený. Některý máš na nohy, třeba nohama zvedají, no, vyklápej. Já si pamatuju, že jsem musel obě páky dopředu a že už jsem. Jako pojezd máš jenom na jedné páce a ta vlastně tu lopatu, ten čelní nakladač okládá na druhou. Lencečko malo tak, že levá páčka byla dopředu, išla dopředu, dozadu, dozadu. Keď som dával doľava, ma točilo doľava, doprava, doprava. No. Logika, hej, no a pravá páka bola zase. Keď som ťahal od seba ako ku sebe, dvihalo mi hore rameno. No. Od seba preč, od seba preč, mi to išlo dole. Keď som dával doľava, mi to akože zavrelo lyžicu, čiže hore dvihalo. No a keď som dával od seba doprava, to zase dole mi to išlo.
a mal som na pedalu, to bol lapkač na vareche, tak jak klešte, to na slamo také blbosti. Si zavrol, otvoril, to bola mašinka. Loniku, už si to dodelej, ty si to otočil na špatnou stranu, takže si to dodelej, mne zajímá, jak to vyriešiš. To bolo dobré, že na tom si to nevedel prevrátiť. Tak vyriešil. No, že ideš opačne, víš? Ja čo som videl videa na prezidenta Tiach, tak tí frajeri, čo s tým robili roky, rokúce, tak robili s tým také kúsky, že by niečí až rozum zastával. No nič, chladní, Oxford, tak ešte prídenú hru, čaute. Dobrú noc. Dobrú noc, Miro. Podľadno. Dobrý, Miro. Asi ne, no. Tyba 2%, kámo. Nevíde. Co kdyby vět, to tak ještě 7. Ani tu liš to nezvedneš? Peťo, Ferko, na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Jestli já jsem starý chvíli. Lordík, a kde je Bucho? Teď se nezapaloval. Co, kde je? Bucho, to je ty zvykneš búchať, keď na zdraví dáváš. Tak pojď. O mikrofon. Pojď už. Já jsem mu to ještě vysejpal, takže jsem nemohl. A co si říkáš, že jsem teda jako měl udělat takový další průsek teda, jo? Ne, tak je druhou stranu zpátky. Další průser. Jo, ze spoda. To bylo daleko. Ne, kolem stromu. Kolem jakého stromu? Kolem stromu, kolem té aleje. Aleje, dobré, na zdravě. Přístupňovou otočku. Na zdraví, na fíku. Na zdraví, Ferdíku. Dobré. Ještě zkontroluji tady ty dva hnojiče. Čudujem se, kde to pivo do mňa ide. Tyve, Ondra tady nechal zaparkovaný vlek, to normálně prostě cesty, nešel si nakládat tam, to je cestoviny. To možný dotok. Ještě ten jezdí auta nahoru. To je naše cesta, tady nemají co dělat. Takhle. Je cesta do města, aha. Plesk, tyve, to spěl těsný. A víš, jak oko vidí. Jo, nemusíš pokračovat, já to znám. O, oko není. Jasně. Něčo. Přátelé, za novou lidi, děkujeme za sklídnutí. Mějte se báječně. A u dalšího videjka nebo s náma na streamu se budeme těšit zase na viděnou. Čau tě. Sopi. No. Čau tě. Ahoj, děkuji. Čau, čau. Ahoj. Čau, čau. Slobujem kukučky, že na budúce nebudem ukecaný.